navždy spolu. Nevzdávej se mě. Ty ses mě vzdala. Ze šťastného snu je probudila zrada. Nihan si vybrala mě. Už si to pochopil. Vezmu Emirovi jediný trumf, který má, a všechno konečně zastaví. Jsi v ohrožení. Emir se přibližuje i k tobě. Asu. Bude láska silnější než spravedlnost? Emire Kozjuolu, jste zatčen. Sama ses rozhodla být obětí, Nihan. Ale Emir musí zaplatit za svoje činy. Nekonečná láska. Od pondělí do pátku ve 20:15 na Nova Lady.